Jelikož v posledním videoreportu, jak já tomu říkám, a málem i teďka, jsem si celou dobu držela mikrofon, tak to zkusím říct všechno ještě jednou ve zkratce. Takže mluvila jsem s paní psycholožkou. To už nevím, co jsem řešila. Byla jsem na Roze a tak a na Jacobsonovi. A potom jsem mluvila s panem doktorem. Ten mě vyděsil, protože mi v podstatě řekl, jako, že jako tady jako nemusím být a že bych mohla jít klidně v pátek domů, že je tady tlak na lůžka a tak. No, pak jsem se s ním bavila jo, mimochodem, toxikologické testy mám úplně čisté. No a pak jsem se s ním jako o tom bavila dál a tak teda uznal za vhodné, že není úplně dobrý nápad mě jako odsud pouštět domů v takovém stavu, ale že na sobě budu muset víc pracovat terapeuticky, že zapojil mě rovnou do dvou terapeutických skupin, takže toho budu mít asi docela dost. Ale vlastně se na to docela těším, nebo jsem spíš zvědavá, jaký přínos to pro mě může mít. Pak na mě padly nějaké chmury. A nevím, co to bylo, možná to byla jenom únava, ale taková dost nepříjemná. Byl tady Ondřej s Tomčou Hrubou. Tak tím je tak trošku, prostě asi si zahrali karty. Co mě trošku jako tak jako pozvedli, pak tady byla Anička z Kaleidoskopu. Taky jsem ji moc ráda viděla. Jinak asi v pohodě den. No, docela na prd den, ale dalo se to. Zbavujeme se těch benzáčů. Takže už žádné rivotrilky. A vlastně jako je za týden se budeme s doktorem znovu bavit o tom, co se mnou bude dál, s tím, že je tady jistá možnost přeložení. Nevím, jako, jaké jsou ještě další možnosti, každopádně zmínil. Já si jak trochu myslím, že on mě má pořád za feťáka, ale zmínil možnost odvykačky, prostě protidrogového, nějakou jako postpéči, kvůli práškům, kvůli alkoholu a tak dále. A já se té myšlence zatím úplně nebráním. Pak to byl večer, konečně přišel Ondřej, donesl mi kafe a mlíko a knížky, tak. Takže super. Když přišel asi tak za 10:08 s tím, že v 8 končí návštěvy, tak jsme si z toho ani nestihli moc říct. A tak, pohodička. Vlastně se mi to střídá, ty nálady, v jednu chvíli bouchám smíchy, v druhou chvíli prostě ležím a nejsem schopná ničeho, a tak to je asi klasika. A teď jsem dostala nějaké nové prášky, nějaké nové antipsychotika. Ani nevím, jak se to jmenuje pořádně, musím si to vygooglit. Jak se tu máme fajn. Takže tak.